Dobrý den, vážení diváci. Jen bych vás rád ujistil, že se stále nacházíme na území hlavního města Prahy. Ovšem nejen ledajakem. Zadní kopanina, nejmenší pražské katastrální území, se chlubí méně než 100 obyvateli, jen čtyřmi ulicemi a přesto třemi autobusovými zastávkami. Ono vůbec celá linka 255 z Luk do Radotíná z Braslevy taková drobná, když ze svých 24 zastávek na 17 zastavuje na znamení ale za tu nejdrobnější zastávku na lince můžeme určitě považovat mašku v mlín. V jejím dosahu jsou totiž jen tři budovy a všechny patří do komplexu dolejšího Kopaninského, Brejchova, Urbanova, Kozákova nebo tež zvaného Maškova mlína. První zmínky o něm pochází z 30. leté války a do 17. století se také datuje nejstarší a nejdůležitější mlínská budova s ozdobnou soškou a kamenným portálem. Další části přibývaly později a stejně tak se měnili majitelé. Až na začátku 20. století objekt získal Antonín Mašek. Ke konci života pana Maška přestal sloužit mlýncemu vůvodnímu účelu, ale stál ho vlastního potomci a podle všeho by mlínské zařízení mělo být udržováno funkční. Kousek nad areálem je ještě rybníček k napájení hřídele. A celé to patří k Radotínskému potoku, na kterém nalezneme ještě dalších 21 zachovalých či nezachovalých mlínů. Nejbližšími jsou Špačkův, Tasladův a Kalinův, ke kterému míří červená turistická značka od autobusové zastávky. Z nástupiště si můžeme užít i hezký výhled na skály, nebo se projít po značce druhým směrem pěšinkou na kopec kolem Radotínského lomu do Slivence. A to už je opravdu všechno v okolí Maškova mlína. Mám lehkou pochybnost, zda se budování zastávky s tak nízkým potenciálem vůbec vyplatí. Využití se dá typovat na třeba 25 lidí ročně. Ne, že by byly nástupiště budovány příliš pořádně. Jedno vyčnívá do silnice z poloviny a druhé skoro celé. Příšten, že žádný, pouliční lampa jedna, pravděpodobně nefunkční a jen tak pro pořádek odpadkový koš. Nicméně já mám takové zastávky rád. Dnes uděluji 85% a můžete to brát jako doporučení na výlet. Jen si dejte pozor na silnici. V některých místech je úzká a nebezpečná.